gets hurt. Go! Open the door! They'll get worse than hurt! Hey! Hey! Ah! Come on! Finally! Go! Shut up! Ahoj lidi, já vás zdravím, tady Vlčák a jak všichni vidíte, máme tady GTA 5. Konečně nám vyšlo na počítače, takže si ho můžeme užít, možná bych to mohl trochu stlumit. Hej, táhni hajzle. Ok, jo, já to trošku zkusím stlumit. Audio. Ne? Ne, ty hajzle. Radio station, ne. Uf. Self radio mode, random, sequential. Aha, autoscan for music. No, to je jedno. OK. A nesmím zapomenout taky sledovat čas, abych to... No i když... Jo, dobrý. Teď se valej na zemi prachy, to si berem. Takže máte tady přepínání postav takhle hezky. Tak šup, jdem hoši, jdem. Máme nějakou práci, kterou musíme vykonat. Doufám, že zvuk bude v pohodě, no, měl by snad. Jasně, hoď to tam. Možná bych mohl ještě víc stlumit v OBSku GTAčko, tak stlumil jsem ho tady, tak snad to bude dobrý. A teď už jdu. Sebni! Přebijeme. Hej, tamhle tady někdo trefil. Tamhle ten hajze. A tady toho nevidím, to kde je? Tak jo. Většinou, když se vám to takhle, to tam začne to, tak to je jako, že máte přepnout osoby. Dělej, jdem. Pojď. Tady mám takovou docela funkční fintu, když se nezaseknu. Protože oni zastaví tam a střílejí po sobě. A když je to jakhle krásně oběhnete. Pojď. Nádhera. Dělejte, jdem. Dobrý. Tohle bychom měli.
Teď jsem si jak uvědomil, hrajeme to na maximální detaily, takže kdyby byl problém, tak to budu muset stáhnout. Teď mě tam sesraný kočky dělají rámus. OK. Zároši. Teď si nejsem trošku jistý, jestli nebude vhodný dát GTAčko od 18. Doufám, že mi to označí tu hudbu, to by mě naštvalo. Pěkně jsem to vybral. Jinak hra není v češtině a přišlo mě zbytečný zapínat anglické titulky. Hej, asi zdrhnem. Pro mě osobně je tohle třeba první GTAčko, který mám v plánu dohrát až do konce. Takže jak vidíte, je živej, tak byla to fejkovaná smrt. To jo, v pohodě. To mě nějako netrápí, tohleto. Your son, James. He's a good kid. Good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed. And what about you? What about me? Hey. I don't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores, smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a
useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked. Let it all out. I think I just did. Oh. Well, I think that's all we have time for. The same time next week. I guess. Oh. I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it. Whatever you say, Doc. Just how you feel. Man, shit gotta be around here somewhere. Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production. Fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is? No, homie, I cannot. Man, won't you come on? Actually, yeah. It's that house right there. The yellow stairs. Yeah. Good looking out, homie. Appreciate it. Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple of niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business. Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all? Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Whatever, homie. Yeah, homie. This the spin knot right here. Boy, Simeon wasn't bullshit. Man, get your ass in me. Bring your ass, fool. Always trying to boss somebody. Come on. Come on. OK, tyhle ty videa ve hře, ty cutscény jdou přeskakovat. Takže by bylo hezký, kdybyste mě nechali konečně někdy pod videem komentář, jestli je mám přeskakovat nebo je mám nechat. Teď jsem je schválně nechal. OK, vemu si bílý a o něco pomalejší. To nefunguje, protože jsem byl, nic to nedělá. Kurňa, uhni, debile. Jo. Aha, to jde jen v určitý rychlosti, jo, tak dobrý, chápu. Možná se to maličko cuká, ale to je díky tomu nahrávání, jinak to běží pěkně. Jo, počkej, sraný rádio. Nic? To víš, já tady nechám rádio a bude mě to furt opudřovat s nějakýma. Jo, jinak máte takhle abilitu s Franklinem, že můžete. Já nechám rádio a ono mě to pak tam bude furt srát autorský práva, ne? What the fuck? Oh, sakra. Poprvé jsem minul.
Jo, vy si takhle krásně. A pak vám to zatočí na pětníku. No. OK. Upřímně tohleto jsem neměl v plánu. Left here, jo. To se mě úplně nepovedlo, no. To musím uznat. A možná na to natáčení ty detaily trošičku stáhnu, protože to je možná zbytečný, aby se počítač tolika dřel. Ono zase mezi very high a high není takový rozdíl. A kurva. Kurňa, přidej trochu. Já musím kvůli tobě zpomalat, protože jsi pomalej. OK, teď zastavě a přejdu blinká, to tady už přeskočím, protože to je podle mě zbytečný se tady zdržovat. Hej, tak to se mi ještě nepodařilo. Ale ještě, že tady ty auta jdou takhle úplně úžasně převrátit. Čau. Benga. Jo, krásně si to zpomalíte, zahnete a nazdar. Nevím, švihnete to třeba. No, tohle zrovna není dobrý, tam jsou dvoje benga. Jo, tak to prostě švihnete takhle a čau. Ok, není dobrý, v protisměru se tady. A přišli jsme od dveře. Já se za tu káru nedostaneme moc, co? OK, tady to švihnem sem. Ty vole, takovým růžkem. To úplně nesnáším ty fízly v těch GTAčkách vždycky. Ne, že by mimo GTAčko bych policajty miloval, to. Kurva. Jo, chtěl bych vidět, jak v reálu takhle krásně otočíte káru, hej, ale tady možná zůstaneme. Tady to vypadá docela dobře na těch schodech. Co si děláš, prdel? No to je kretén! Ty debile! Hej, no to snad kvůli jednomu... No to si děláte prdel. Kvůli jednomu dementovi, už jsem to mohl mít za sebou, ty vole. Celou tuhle podělanou misi. Hej, ne. Ne. Najednou mi to prostě nepůjde. Jo, tak takovýhle auto mě někdo dovíst. Na objednávku, tak to bych čuměl, no. Jestli to je na objednávku. No jasný, no, tak. Tady jsem minusovej. Tady by mě nemuseli vidět, ne? Mohl se nějak jde krčit v autě, ale to už si nepamatuju jak. Aspoň myslím, že to jde. Hej, to si... Děláte si ze mě prdel. Jak přesně věděj, kde já se schovávám. Celou dobu mě neviděj, nemůžou najít a najednou. Hele, tady je schovaný. Tak tam jdem. To je přesně ono, to jsou ty fízlové ve hrách, no. To je zlost. Vláček.
Okay, zkusíme počkat tady. Vidíme. Ale tyhle by nemuseli dojet. Krásný auto. OK, jedem. To je jednosměrka, aha. Jo, já na příští nahrávání to trochu stáhnu. Je to zbytečný. Hrát to na max. Přece jenom při tom natáčení. Nebo uvidím, no. Uvidíme. By to stáhnu, nebo to nechám. To se ještě rozhodnu, ne, že by to počítače nedávalo, ale... Možná místo na disku nějaký víc udělat, nevím. Já jsem asi neukončil všechny programy, co můžu ukončit. Uhni je vyle. Wow, tak tohleto kdyby mě někdo přivez. Mazec. Hej, vidíte to? Oh. Tady to zase. To přeskočíme, prostě. To je takový nedůležitý, mně to přijde. Hej, úplně, jděte to hajzlu s tím rádiem. S tím se musím pohrát, aby se to vypínalo automaticky. Jo, tohle taky nechápu, vy hrajete za negra a furt niga. Když jako, asi jsou tak vypatlaný. Tak jo, tohle bychom měli. Ty vole, já to napálil i do garáže. Se svojí károu. Tak jo lidi, první misi bychom měli za sebou, dalo nám to tak přibližně těch 20 minut. Což je akorát, to je pohoda. No dík, tak si nadávejte jinde, hoši. Takže jo, já vám děkuju za sledování Mission Past. A uvidíme se u dalšího dílu, mějte se a ahoj.